Škodauto vysoké škole, kterou vám teďka v krátkých chvilce představím. Tak, Škoda Auto vysokou školu založil v roce 2000 společnost Škoda Auto s tím, aby na své manažerské pozice nabrali skutečně kvalifikované lidi, kteří se mimo tu firmu postarají a tím pádem ta firma bude prosperovat. Tím pádem se u nás naučíte to, co opravdu zaměstnavatelé chtějí a to, co vám pomůže na trhu práce získat jakoby tu výhodu. Zároveň k nám nastupují a přednášejí u nás odborníci z praxe. Není to jenom Škoda Auto, ale i z jejich dceřiných společností a případně i úplně mimo koncern, kteří nám přednáší nebo u nás rovnou vyučují některé přednášky, případně celé předměty. Naši průběhu studia se setkáte s zapojením hodně do praxe, ať už to je pomocí praktických předmětů nebo nějakých případových studií a her, tak i povinné praxi, která je během pátého semestru, ale neznamená to, že ve Škodovce nebo přímo v nějakém automobilovém průmyslu můžete skončit. Naučte už se u nás takový hezký základ, který se dá využít úplně všude. Samozřejmě v automobilovém průmyslu je jedině výhoda. Tak, nabízíme u nás tři studijní programy a jeden z nich se dělí na čtyři studijní specializace. A teď vám je krátce představím. Máme management obchodu, který se zaměřuje na marketing, obchod, nákup, prodej. Druhou je logistika a management kvality, která se zaměřuje na podnikovou logistiku, dodavatelské řetězce, kontrolu kvality. A poté máme finanční řízení, které je finančnictví, bankovnictví, podnikové účetnictví, takže pokud máte zájem o peníze, tak tady to je obor pro vás. Čtvrtou specializací je u nás řízení lidských zdrojů, které se zaměřuje na personalistiku a vzdělávání. Takže pokud vás baví práce s lidmi, tak tady to je obor pro vás. Zároveň druhý program je manažerská informatika a teda podniková ekonomika a manažerská informatika, omlouvám se, kde se naučíte řídit a orientovat se v podnikových informačních systémech. A jako třetí program je u nás nejvíce technicky založený průmyslový management, kde se budete více zaobírat výrobním procesem. Jak už jsem zmínil, praxe je u nás velice důležitá a nejen u nás i na trhu práce, takže v průběhu studia můžete nastoupit na takzvanou nepovinnou praxi, což je v podstatě brigáda, nejenom ve Škodě Auto, ale i u jiných zaměstnavatelů, kde vlastně to, co se naučíte ve škole, můžete aplikovat už přímo v té vaší praxi. A součástí studia mimo té nepovinné praxe je u nás i jeden semestr, který strávíte ve firmě, kterou si vy sami vyberete, nebo vám s tím pomůžeme z nějakých našich partnerských. Zejména to je teda Škoda Auto, ale jak zmiňuji, není to vůbec povinnost, kde vlastně to, co jste se ty předchozí semestry a vlastně potom se i naučíte, můžete vidět v praxi, jak se to používá a musíte, nebo máte garanci, že vlastně budete na tom oddělení, které jste si vybrali. Jo? Takže když studujete management obchodu, které se zaměřuje na marketing, tak budete na marketingovém oddělení. Když studujete finance, budete na finančním oddělení na nějakém auditu například. Jo? Ale výběr je na vás, takže pokud prostě nemáte z nějakého důvodu rádní Škodu Auto, tak můžete být třeba nějakými dodavateli nebo třeba v bance. U nás máme také hodně velké zaměření na zahraniční uplatitelnost, ať už to je výukou dvou cizích jazyků, můžete si vybrat, určitě musíte mít angličtinu a potom k tomu němčinu, španělštinu, ruštinu, historicky se u nás učila čínština, které se potom vyučujete v průběhu celého vašeho studia a můžete je využít třeba na zahraničním výjezdu Erasmus, který se u nás opravdu hodně využívá a pokud chcete, tak vlastně jedete. Můžete tam ať už na studijní pobyt, třeba na jednu z našich partnerských univerzit, které jsou vlastně po celé Evropě, ale i mimo, tak na pracovní pobyt, třeba na tu povinnou praxi, kterou jsem zmínil na minulém slajdu. Takhle. Zároveň nabízíme double degree, což
což vlastně znamená, že odstudujete u nás školu a jeden případě dva semestry v zahraničí, konkrétně to máme v Německu, Rakousku a Finsku, kde vlastně si dostudujete to, co je odlišné od těch našich specializací a těch programů a dostanete titul od nich, takže budete vlastně dvakrát bakalář nebo inženýr a master of science. Což je určitě super, protože za ten stejný čas zvládnete dvě školy, než abyste to měli prostě 3 roky a 3 roky k tomu. Zároveň se u nás takže jenom studujem, jak už jsem zmínil, tak máme u nás hodně mimoškolních aktivit, takže třeba v té Praze, je to velké město, v Mladé Boleslavi máme i taky různé akce, třeba nám jezdí zaměstnavatelé, hlavně teda z automobilek, předvádět, co, kam můžeme nastoupit, vyzkoušet si třeba takové pohovory na nečisto, jmenuje se to Career Days, kdybyste viděli na našich sociálních sítích, nebo pořádáme třeba studentský ples, případně sami studenti si pořádají nějaké akce, pokud vás zajímá třeba beer pong nebo takové věci, tak to určitě o to u nás nepřijdete. Zároveň každému studentovi, který u nás podá přihlášku, tak mu bude přidělen tzv. Buddy, který je student z řad vyšších ročníků, který nějakou pomůže s nástupem a všechno tady tomu ukáže, takže nemusíte prostě po městě bloudit sami, to samé jako po našem informačním systému, vždycky máte někoho, kdo vám s tím může pomoct. Tak, máme dvě pobočky, máme moc krásnou hlavní budovu v Mladé Boleslavi, nově postavenou, kde je i opravdu velká výhoda toho zázemí té školy auto, kam dojíždíme a nebo docházíme na speciální předměty do různých laboratoří a nebo na tu právě praxi, takže to máte všechno blízko, nebo právě do Prahy, kde jsme na jižním městě blízko Chodova, takže pokud vám jde spíše o město než o hezký barák, tak doporučuji Prahu. Tak, a my jsme soukromá škola, takže se u nás sice nedělají přijímací zkoušky, ale za to se platí školné. To školné si ale můžete usnadnit, ať už to je před nástupem do studia, takže když se vám třeba dařilo na střední škole a máte velice výborný průměr, nebo zvládnete dobře maturitu z matematiky plus, nebo zvládnete dobře národní srovnávací zkoušky ze SCI, tak si můžete žádat o stipendium a buď polovinu, nebo celé to školné vám po celou dobu to třeba bakalářského studia odpustíme, protože chceme u nás opravdu jakoby ty nejlepší studenty. To samé, samozřejmě všechny stipendia, které dává Ministerstvo školství, tělovýchovy a mládeže a tělovýchovy. K tomu ještě nabízíme unikátní program České republice dvojího vzdělávání, kde vlastně kombinujeme právě tu zmíněnou praxi s výukou, kdy vlastně už od prvního semestru, jelikož ta studijní zátěž na vysoké škole není každý den, jako to bývá na střední, ale je to spíše 2 až 3 dny, tak k tomu kombinujeme práci na poloviční úvazek ve škole auto nebo nějakých jiných dodavatelů, například Faurecie, kdy vlastně vy se to, co se učíte ve škole, tak už aplikujete tam a oni vám na oplátku, protože jsou rádi, že se vzděláváte, že budou mít kvalifikované pracovníky, pomáhají s tím školným a platí vám ho. Chtěl bych vás všechny srdečně pozvat na naše dny otevřených dveří. Budou jak na naší budově v Praze, tak na naší hlavní základně v Mladé Boleslavi. Takže v únoru si zaškrtněte tady ty data v kalendáři. To samé můžete se přijít podívat i online, pokud by se vám nechtělo jít dlouhou cestu. Ale rozhodně doporučuji se přijít podívat osobně, buď k nám, nebo už tady na náš stánek, kde se s vámi rádi povídáme o možnostech studia u nás. Chtěl bych vám všem poděkovat za pozornost. Můžete se nás najít ať už na našich sociálních sítích nebo na našich stránkách, kde jsou detailně rozepsané všechno, co jsem vám teďka říkal, ať už ty možnosti studia, ty stipendia, ty zahraniční věci, které u nás opravdu promujeme. Tam to všechno najdete.
A taky jsme na stánek hnedka, když půjdete, tak tady doprava, vedle záchodu teda, ale aspoň nás najdete snadno, tak se přijďte s námi vybavit a zeptat se. Moc krát děkuji za pozornost.